Tak jakým způsobem může vypadat ta vizualizace a workflow, tak tohle je nějaký screen z Roivenue. My teď jako testujeme spoustu přístupů, v podstatě, který bude ten nejefektivnější. Jo, už i když jsem k tomu přišel, tak to bylo v nějakém stavu, to znamená, testovali se tam nějaký platformy, která je v podstatě ta vhodná pro řízení marketingu. Jo, a snažíme se to všechno teďka dávat do nějaký jednotné formy. Jo, což znamená, že tady sledujete marketing profit a MROMy, což znamená, kolik jste reálně vydělali na nějaký marketingové investici, která je očištěná, třeba vratky, nějaký storna, takovéhle věci, což vám v podstatě ukazuje pozitivní, to, jak máte pozitivní cash flow. Tak a potom tady máme i marži, gross profit a net revenue, jo, což znamená, že v podstatě už nepracujeme jak v tom plánování marketingových investic, tak v čemkoliv jiným, bez toho, aby jsme se dívali na to, jakou očekáváme, že z toho budeme mít marži. Jo, to znamená, kolik prachu budeme mít reálně prostě v kapse, jaký budeme mít cash flow a od toho se potom můžou odvíjet dál nějaký větší experimenty. To znamená, že můžeme udělat nějaký větší brandingové kampaně, můžeme třeba nakoupit nový tool, a něco takového. Jo, co je třeba rozdíl, tohle je takový jako náročnější v tom, protože ten projekt je v podstatě financovaný jako z vlastních nějakým způsobem zdrojů. To znamená, nestojí nad tím žádný investor, který mu se prostě zavolá a řekne, hele, chceme používat Kebulu, Good Data, bude to stát jenom prostě 500 000 euro na nějakou dobu, jo, ale musíme si na ten nástroj v podstatě vydělat, musíme se dostat do toho stavu. Jo. Tohle to už je potom nějaký jako jednak celkový přehled, to znamená, že samozřejmě tohle to děláme pro každou zemi, děláme to i pro ten součet těch zemí, jo, což znamená, že se podíváte na jednu věc nebo na jeden přehled, na jednu tabulku a vidíte heatmapu toho, jakým způsobem se vám plní návštěvnost, konverzní poměr, počet objednávek, průměrná hodnota objednávky, v podstatě a celkový plnění plánu, který tam máte po všech zemích. Jo, a ve chvíli, kdy zjistíte někde nějaký problém, chcete zjistit větší detail, tak se zakliknete níž a hloubáte dál a můžete se dostat potom přesně až na úroveň plánu těch jednotlivých kanálů. Jo, tady vidíte návštěvnost, únor, extrapolaci února a ten konkrétní stav. Takže kdybyste třeba řešili problém v konverzním poměru, tak vidíte, že ten problém je v S-kliku a můžete řešit i kde ten problém v tom S-kliku je. A nemusíte vůbec chodit do žádné platformy. Jo, tohle to celé je samozřejmě jako automatizovaný. Ale ta první verze, na které jsme pracovali ještě s Martinem, tak jakoby automatizovaná nebyla. To znamená, že jsme si tam pro ty dílčí metriky, ty stavy napočítávali každý týden. Jo, což zní jako trošku šíleně, že jsme v podstatě dělali něco, co bylo úplně uhozený, ale my jsme prostě měli každý, jako co jsme řídili, jak jsme řídili 7 vertikál, které byly v nějakém provozním stavu, náročným, dejme tomu. A v podstatě potřebovali jsme odřídit jako 15 lidí interně v týmu, plus jako spoustu agentur okolo a plus dalších věcí, které se prostě valily každý den, takže jsme prostě potřebovali jednoduše vědět, kde ten problém vzniká. Takže jsme jako nějakým způsobem navrhovali tu strukturu a pak tu opičí práci jsme naučili dělat někoho jiného a pak jsme prostě vymysleli to, jak se to bude dělat samo. A teď už se to triggeruje třeba 3krát denně. Tak. Matematické modelování, což je ta poslední složitější část, kterou teďka používáme, tak to ještě máme už jednu takovou jakoby experimentální část toho modelu, to znamená, že když tady máme v té části extrapolace, tak jo, pardon, vrátíš to zpátky, prosím tě? Dávej pozor. Jo, tak ta extrapolace, třeba ten konverzní poměr, extrapolace toho konverzního poměru pro Google AdWords 1,12, tak tuhle tu chvíli je to extrapolace last click non-direct konverzního poměru. Jo, s čím pracujeme už v jedné verzi, která je jako spíš teďka ještě pro nás, ještě to neukazujeme úplně všem lidem, aby se ještě nezrozily té složitosti, tak je extrapolace právě na úrovni té data-driven atribuce. Jo, a jakým způsobem my to děláme? Tak, dopředu. Tak používáme k tomu Roivenue, kde máme v tom, jo, zase tady to je jakoby příklad, takže ty kanály se nemusí úplně shodovat. Tady je třeba ten AdWords search už rozpadlý ten AdWords do nějakých dílčích kanálů.
tak v Roivenu máme rozpad kanálu stejný jako v tom plánu, jo, to není až takový problém tam naimportovat a Roivenu nám napočítává ten atribuční model dle těch vybraných modelů, který máme pro ten daný kanál, jo, což znamená, že vidíme, že třeba pro ten první řádek, pro ten AdWords je to podle Markova žádná celá 86, podle Shipleyho žádná celá 73. Co tato informace znamená? Jo, ta informace znamená to, že můžu ještě zpátky. Jo. Ta informace znamená to, že kdyby tam byl vedle stoupestry, by byl extrapolace podle Markova, tak by se vzal ten Markův koeficient, žádná celá 86, a v podstatě by se s tím přenásobil ten konverzní poměr. Takže ten konverzní poměr by tady byl nižší, co se týče AdWords. Jo, a samozřejmě někde by byl zase vyšší, a to by vám dalo celkový počet objednávek na transakcích, na revenue, na marži podle atribučního modelu. Takže potom máte v podstatě 2 úrovně PNOčka nebo jakýkoliv další metriky, kterou sledujete, MROMy, podle různých atribucí. Jo, takže víte, že když se podíváte na nějaký kanál a řeknete, tyjo, prostě Facebook má last click, non-direct PNO 100%, tyjo, to musíme prostě nějakým způsobem ohnout, a vedle toho máte informaci, že z atribučního pohledu má PNO prostě třeba 15%, tak víte, že nějakým způsobem pozitivně ovlivňuje ten celkový tok konverzí, který tam máte, a pak už záleží na tom, jestli jste v té hladině celkového PNO celého projektu, co znamená včetně neplacených kanálů, anebo jestli to přesahujete nebo ne. Jo. Takže tímhle způsobem jakoby, se snažíme zavést data-driven